Takže tady to je další video, jak na to, a já tady mám zase alberťáckou tašku, jo. Tak se podíváme, co v ní máme. Máme tady čepicu na vlasy. Sexy otvírák, je fakt jako dobrý. A flašku. A sekeru, ale to se nám do naší alberťácké kabele už prostě nevešla, jo. Takže, ale jsme si řekli, co dneska budeme dělat. Dneska bude video o tom, jak neotvírat láhev. Takže za první vezmeme si síťku na vlasy, aby nám nepadaly oči. No, a jdeme na první způsob. Takže máme otvírák a flašku. No, tak takhle to asi nepůjde. Zkusíme hodit na zeď, jestli nám to nějak pomůže a otevře se. Takže taky ne. Teď poslední způsob, jak ji nemáte otevírat. Tak. Co pouze stačilo odšroubovat víčko.